Bučmanková Jaroslava. Váček Petr. Zde. Hulíková Eva. Jo. Karel Ladislav. Nevíte, co mu je? Taky Nikola. Nikdo nevíte. Riklová Zdenka. Liška Karel. Pak se nám zavolala. Všechno na týden poncetí. Šedivá Jitka. Riklová Zdenka. No, tady, jo. A Zlámanka. Ne. Tak, my jsme si mohli někoho vyzkoušet, kdo se připravoval. A my máme za sebou tak nějaký pěkný vzorce. Klasikáce třeba. Národé pátek, dneska klasa. Tam bude 8 hospodů. Já nemůžu, já běhám, ale blízká příprava. Se venku, žádný kuřáci, čisto. To přijdeš, ale kde to je? Jako Gelta, nevíš, kde je Gelta? Takže Atlas, nahoře vlevo, jo. Najdeš si tráky, tak tam nikde. Takže si najdeš Besaráby a půjdeš podél železní opony, ten má pro Tesku a vlastně je to naproti poště. Jo. No tak jako pivo, jo, ale tak jako vy jste stejně barbaři, se vežerete i zimu. Děcka, přece nemůžeme jít v pátek do hospody, v Kamile mají 50% slevy. Tak, co jste chtěli říct? Chtěli rozhodnout. No, takovou... No, až tak prostě na mě, jo. To není legální? To je ale nezákonný tohle. A to ve škole tak nebylo. Jak to tam jí? Co to tam voní? Jak ty taky? Ty tě tady nějaký řízení. To tam není voní ve škole zjistí, no. No já na tohle právo, ale. No právě. Listina. Listina, taky listina, no. Mě někdo hledal. Rekonát. Tak tohle se nemaže, ale umývá. Tady máte 3 pětky, celý blízká příprava, do školy se chodí musí, že jo? To nemusel působit. Či jako takhle víte? No, dotáhnu rohy. No, jo. No, tak třeba kosíme dvou lidí, byste nám dali. To takhle je těžký příklad, jo. To jenom musel, že to ten ročník. Já jsem myslel, že
Ach mein Gott, logiš. Chtěl jste radši nějaký jako tablety, jako? Že bych si šel radši sednout. Tablety, jo. To máš komplet, jo. No jasný, komplet. To máme? Tak, kolik to vyšlo? Jo, dobře. Já mohla by nám to jako třeba vysvětlit. A Bělona mi to takhle Nakreslíme si jednotkovou pružnici, odečteme stínus, kosinus, tangens, kotangens, uděláme integraci, derivaci, variaci, kombinaci, uděláme jednopí, dvěpí, třipí, uděláme tangens, šest, a tady indexy. To je třetina nad řádkem, 2/3 pod řádkem. Tady to má tady A zase. A když se nesmíte, taky to budete vrtat. Byl jsem víkendu Pavlem Procházkovým na biblickým víkendu. Tančili jsme 20 dnů koketů. Zahájili jsme diskusi, ale tak jsme dostali do činu. No a jak jako pochybný? No, to je to velký chlapení. No a tak to jsem si odvolala, to je těžké držení na zdraví, na co jsou paragrafy, chápeš? Já jsem si to učila v maturitě, prostě. Ale kolegyně, biologie je neexaktní, matematiku umím a slyšela jste už o teorii časových smyček? Já jsem tady ještě možná dřív než vy všichni. Proto mám takovou tak udělat velký víru a proto mám tak malý, že? Ty máš klasický, že jo? Tak už nějaká kolika. Tak jo, takže první světová strana 24, tady 36, tady 37, otevřete si, nalistujte si, tady geografický základ. Čo, ještě poznámky? Jo, poznámky, já nepotřeba to z paměti. Jo, zdroje, no tak to je jasný, kleja, příjmení, čárka, jméno, tečka, nadavatelství, vydavatelství, rok, tečka, středník, tečka. No, živá historie, a propos, to je teda velmi solidní zdroj. Tady. Dobrý den, já jsem Honzík Kodetus Primy. Honzík Kodetus Primy, ty tady nás. Si běž tam za mě. Posaďte se, já se omlouvám. Já bych chtěl oznámit opětné změny rozvrhu, takže se všichni podívejte do vodoláře a nikdo nepíte hrozit. A já se omlouvám jednou a
všechny semináře, tělesná výchova, hudební výchova, občanská výchova, pane řediteli, pane zástupce, paní zástupkyně, paní profesorky, páni profesoři. S tebou snášet na věky rád, kamkoliv půjdeš ty, věrně s tebou chci jít, o všechno sladké i trpké, s tebou se rozdělit, dobré i zlé. Život nám dá, chci s tebou